Čaute všichni, dneska se společně podíváme na další film, který jsem sledoval v dětství, a to je Lego příběh. Jdeme na to. Jo. Pokud se vám tohle video bude líbit, byl bych rád, kdybyste tam dali like a odběr a případně napsali váš názor na tento film do komentářů. Dej tam plný knedlík, čeče, a užij si tu jízdu. Po samozřejmě úvodních logách setkáme s první postavou filmu, která řekne tohle. Už se blíží. Bacha na zadky. Tohle se ale strážům instantně potvrdí, protože se za nima rozletí dveře a vyjde tam tenhle tápek, Vitruvie. Lorde Businessy. který se jmenuje Lord Business. Taky zjišťujeme, jak se jmenuje ten starý pán. Ten se jmenuje co? Jmenuje se Vitruvius. Vitruvie. Já to ani říct neumím. Vitruvius. Víte, co bude mu říkat třeba Luděk? Pan Lord Business chce našeho Luďka ale zabít, ale ten se začne bránit tím, že je vševedoucí a potom vlastně... Mistra stavitele krátcí, neboť já jsem vševidoucí. A mé oči. Poslepne. A zjišťujeme, proč se tam vlastně šel. Jeho mise spočívala v tom, že chtěl najít Krágel. A všichni mu potvrdili, že je to, jenomže Luděk potom zavolá na našeho hlavního záporáka ještě tohle. A řekne mu proroctví. A předtím ho tam oslní svýma očima. Počkej. Začne zneškodnit Krágl, tak s tím na mě nechoď. Jednou přijde žlutý muž nebo žena, buď výjimečný nebo výjimečná. Potom blokátor bude nalezen. Měl bych podobnou reakci. Poté se ale přesuneme v čase dál a zjišťujeme, že hlavní postava je Emmet, který se zrovna zbudil do práce. Tady je to návod, jak zapadnout, jak být všeobecně oblíbený a neustále šťastný. Tyhle prosím tu knihu chci. Oblékni se. Jojda, málem bych zapomněl. Pohoršuje mládež. Kámo, měli v tom dinosaurovi ven, to by bylo nejlepší. Mám kaťata. Miláčku, kde mám Káťata? Tam, kde si nechal svoji důstojnost, ty vole. Fuk. 11. krok. Pozdrav sousedy. Ahoj Joe. Čau, chápe? Ahoj surfaři David. Čus, brácho. Dobře, tak takhle já. Každé ráno nevypadám, jsem rád, že vůbec se se postel. Hit parádu vyhrál hit, všechno je tu boží. Tenhle song zbožňuju. Nezapomínej na blinkry. To přesně se říká v autoškole. Stejně jsem ji posral. Že tam to ráno v tom městě vypadá dost energeticky. Můžete to pustit ještě jednou, co tam ten týpek dělal? Zajímavý taneční krátce. Klidu. Je moc vidět, že se ten příběh neodehrává v České republice, protože většina dělníků u nás dělají, že dělají. Jenomže jak si domluvají po práci, kam zajdou, tak se Emmetem pravděpodobně nikdo nepočítá stejně jako se mnou, ale v průběhu mu ulítne plánek a tak se za ním musí vydat. A zjistím, že to je člověk, který tam nemá co dělat, a tak ho Emmet nahlásí. Když něco podezřelého, okamžitě to nahlaste. No, nedá se nic dělat, já to nahlásí. Zdrhne a Emmet se za ní vydá a jelikož je retard, tak spadne do nějaké džuzny a přežije to. Spadne až do nějakých hlubin země, kde na něho začne mluvit nějaký šutr, všichni mu mají blíž a tak to Emmet udělá. On se ho tedy dotkne a objeví se tam znova Luděk a jeho proroctví. Jednou přijde žlutý muž nebo žena. Probere na policejní stanici, kde ho vyslýchají, kde našel blikátor. Jaký blikátor? Blokátor povídám. Sorry, kámo, klidně se v klidu, jo? No takže on ten blokátor má na zádech a policista mu nevěří, jak jsem mu tam dostal. A on to taky neví. Policista si mi neukáže nic udělat a tak ho vemou do tavírny, kde se Emmet naprosto zblázní. A tak ho začínají tavit, jenomže mu přijde na pomoc ta borka ze staveniště. Zatímco Emmet stále vůbec nechápe, tak se ta božka snaží postavit motorku z dílků, které jsou kolem. Motorku sama dostaví, veme Emmeta, posadí ho a odjedou. A začínají tam jezdit po městě, jako já v GTAčku. Emmet také poprvé dozvídá proroctví a taky to, že je výjimečný. Že úplně pobírá, ale i tak potvrdí to, i když vůbec neví, o co se jedná, a tak mu přenechá řízení a Emmet jde řídit po městě a ona jde zachránit. Předtím ta jízda probíhala docela normálně, teď to vypadá jak já v GTAčku. Tak se poprvé dozvídáme jméno té borky, jmenuje se v
českém dabingu půjde Hustěnka. Hustěnka? Jo. Vy jste DJka? Ne. Takže vaše jméno je Hustěnka? Jo. Vy máte v rodném listě Hustěnka? Že Med hnedka jako ho napadne, že je DJka. Hustěnka tedy vykraftí z toho motorky zázračné letadlo a prostě odletí. Potom teda otevřou portál, Emmetovi se tam dovnitř nechce, ale nakonec se tam dostanou. A Polda chytne celkem rapla. Poté se objevíme teda v nějaké poušti, kde Hustě úplně krásně dopadne a Emmet spadne na zem a začne řvát. Hustka se ale nasere, protože si myslí, že výjimečný není a hodí od něj kaktus. Hustka teda potom vysvětluje Emmetovi, o co tady vlastně jde s tím Kráglem, Worldem Businessem a podobně. To ale Emmet úplně nevnímá jako. Poté to vysvětlí teda znova a Emmet řekne to, že za 3 dny má zničit svět, což naší Hustěnce dojde, že je to tak úterý a budou si muset pohnout. Takže jdou hledat Luďka. A tady vidíme Lorda Businesse v praxi. Co všechno vlastně ve městě řídí. Vidíme také jeho stylový převlek a jak to vlastně probíhá, když se oblíká do Dasra s Poldou, kde zjišťujeme, že vlastně za celou dobu mají dlouholetou spolupráci a pochytali několik mistrů stavitelů. Ale teď je na Poldu nasranej, jelikož neuhlídal ten blokátor. Bych vám nemusel vysvětlovat tady ten jeho plán, tak ho tady rovnou pustím. Tím věci přesně tam, kde mají být. Natrvalo. Nemůžu vám tady úplně ukázat celý ten jeho plán, protože autorská práva prostě chce zafixovat ty postavičky na jedno místo. Toto je Krágl! Terénní aplikátor Kráglu obří silou, neboli tako. To S je neznělé. Krágl chce otestovat. A otestuje to na Poldových rodičích. Jsme v pořádku, synu, jen jsme tady trochu uvízli. A to doslova. A potom smaže jeho druhý ksicht, neboli hodného Poldu. Tím pádem mu zůstává jenom ten zlý. Ještě o čem to mluvím? Poté se už dostáváme zpátky do divokého západu za Nasťou a nenasťou, za Hustěnkou a Emmetem. Tokrát se snaží dostat do nějaké hospody, kde hraje náš Luděk na klavír a prvně nepozná, ale potom si je převezme do nějaké společné místnosti, kde se sejdou. Luděk potom zase opět řekne to proroctví. První se teda splete, že to řekla ta Hustina, ale nakonec to řekne správně Emmetovi. Jelikož Emmet ale nedokáže složit vůbec nic, a tak asi mistr stavitel nebude. To si teda myslí Hustina, ale nakonec mu ten Luděk vejde do mysli a podívá se, co je v jeho hlavě, kde najdou jeho nápad a ten zní takhle. Pozval kámoše, aby se mnou koukali na telku. Zrovna takovou, jaká se tu teď zázračně objevila, jenže na jeden gauč by se všichni nevešli a tak mě napadlo, co kdyby existovala palanda, ale v podobě gauče. Představuju vám 2patrový gauč. To je opravdu naprostá volovina. Luděk potom vysvětlí Emmetovi, že měl pravděpodobně vidění to, co viděl, když se dotkl blokátoru a přesvědčí ho, že by měl zkusit a stát se mistrem stavitelem, protože si ho proroctví vybralo. Policajt si dostal na divoký západ a zjišťuje, že je Emmet pravděpodobně dost blízko. Luděk potom odkrývá své plány, že se sejdou na mráčku Bzumland, právě má začít i jeho výcvik, jenomže na dveře začnou klepat Poldové a tak musí utéct a jeho výcvik začne později. Dostanou se tedy na střechu, jenomže všude jsou právě policajti. Jenomže policajti jim zničí kolo a oni se blíží k propasti a tak Emmet vezme svoji hlavu, dá tam na ní kolo a začne se točit. Takže nahradí vlastně jeho hlava, nahradí kolo. Tenhle nápad se povedl a potom vidíme Luďka, jak se objímá s prasetem a pokračujeme dál. Blíží se vlak, do kterého narazí a skončí na střeše toho vlaku, kde za nima opět pojede zlý Polda. Nakonec teda z mostu padají a ve spolém záběru vidíme tohle. Že jsi mi předtím zachránil život. I když teď už je to vlastně zbytečný. Ale v tento moment přiletí nějaký tryskáč a nechá je chytit. A je to vlastně přítel Hustěnky, který vypadá takhle. Už jsem tady, přátelé. Batman! A potom vidíme stylové Batmanové přivítání, jak se sluší a patří u policajta. A teď mě sleduj, ty ukňouraný mimino. Z tvýho auta je dětský kočárek. Mrazí do slunce, Emmet si myslí, že už jsou v Bzumlandu, jenomže řekne tohle. Tohle je mráček Bzumland, nevidím ani mraky, ani mouchy. Nakonec ale vyjdou po ruze a do toho Bzumlandu se dostanou. A objeví se tam tenhle jednorožec, kterého bych normálně rozložil na kousky. Dostanou se mezi ostatními mistry stavitele a jsou to doslova známé filmové osobnosti. Je tady třeba Superman nebo Socha svobody, což není filmové, ale chápem se. Pan Starohluděk potom představí
Emmeta všem ostatním, jenomže on absolutně neví, co má mluvit a tak po něm začnou házet různé věci okolo. Chodou se tu objeví ještě předtím Brumbal s Gandalfem a je to taky zajímavá scéna. Posuďte to sami. Předstoupí. Jak si přeješ, Bumbale? Já jsem Gandalf. A správně je to Brumbal. Brundibal? Ne, Brumbal. Neříkal jsi Brundibal? Vitruvie. Zapíšu si to. Brumbal, kumbal, bumbal. Teď k věci. Vím, že v průběhu toho jeho proslovu se tam spolne tenhle frajer. Tím, že se jmenuje Kovovous a řekne nám svůj příběh. Tak si ho poslechneme. A řeknu ti jeden strastiplnej příběh. A už je to tu zas. Podvečer jsem dorazil k úpatí věže s chrabrou posádkou mistrů stavitelů. Ale zde jsem zjistil, že Krágl je v tom nejvyšším z nejvyšších pater věže a střeží ho armáda robotů a nejrostodivnější bezpečnostní opatření. Byl jsem rád, že jsem si zachránil vlastní hlavu. A orgán. Temráči Bzum Bzum Land se dostanou ale ti Poldové a opět musí utéct. Ptáte se, jak to našli? Protože měl Emmet na noze sledovací zařízení. Sledovací zařízení mu Batman odtrhne od nohy a odhodí ho pryč a půjdou na slepou trasu. Pojeví se tam nová postava a to je Benny, který mu postaví raketu. Tady ale bude úplně ničemu, protože na obloze jsou policejní tíhači. Takže naše hlavní postavy se zachránily, jenomže nechali na ostrově zbylé mistry staviteli, kteří jsou zatčeni. Bzum Bzum mráček chceš se potápět ve stylu Titaniku. Že je nakonec zachránil, protože se do něho schovali, ale jsou uprostřed oceánu, takže je nakonec zachrání ten pirát, co tam předtím mluvil s ním. Gauči uprostřed oceánu? Pochybuju, že se tu z ničeho nic zjeví loď a zachrání nás. Proboha! Nakonec vymyslel plán, jak se můžou dostat do té jeho věže. A postupně začíná všechno vycházet. Začínají stavět, co mají. OK, tahle scéně, která teď přijde, jsem se jako malý strašně smál. Koukněte se na ní. Vaše číslo? Mám povolení k vjezdu. Toho jedete navštívit? Jedu navštívit. Tvůj zadek. Příjmení zadek. Přesný jméno tvůj nebo... Sakra. Yes. Boom. Bang, bang. Na první pokus. Se bod po bodu dostanou do jeho sídla. Do sídla Lorda Businesse. Emmet a Huska se potom převlečou do těch robotů a začnou tam společně zpívat ten song. Společně se poté vloupají do šachty a z dálky vidí ten Krágel. Huska se tam potom rozpovídá, že ona chtěla být výjimečná a že byla kousek od toho, aby našla ten blokátor na tom staveništi. A poté nám taky Huska odhalí své pravé jméno, které je Lucy. Lucy, Co? to je mé pravé jméno. Už potom se tam objeví Batman a všechno posere. Poté už jdou pokračovat v jejich plánu. Co ten štít? Vztahuji poslední díl seriálu, kde mám kaťata. Jaký kaťata? Ty dobře víš, co chci. Tak takhle se vždycky bavím s umělou inteligencí, která neví, co chci. Jenže potom všechno začne srát a kazit. Že jsem starý. Jo, a co? Víš, junáku, já dávám přednost slovu zkušený. Ty vole, frajer, zajebal. No a potom Lord Business rozjebe hlavu. Se silou fantazie. Jeho hlava se ale přiblíží k Emmetovi a řekne mu, že si celé proroctví vymyslel. Ano, ta mrtvá hlava k němu bude mluvit. Takže pan Lord Business je všechny zajme, vezme mu blokátor a zhodí ho z velké výšky. Nebe vlastně dolů z té věže. Tím pádem začíná takovou úterý a náš záporák začne zalepovat všechny ve městě na své místo. Prostě jeho motivace je, že chce je uvěznit na jednom místě lepidlem. Potom se tam objeví duch Hlučka a řekne mu tohle. Emmete, posledně jsem to nedokončil, protože jsem umřel. Vymyslel jsem si to proroctví, protože jsem věděl, že kdo najde ten dílek, může se stát výjimečným. Je věřit sám sobě. Emmet se teda nějak dostane z zajetí a potom půjde k té díře, kde spadl blokátor a skočí tam. My nejsme koně, jsme lidé. Zatímco ale probíhá kráglování, tak se Lucy nebo Hustia připojí do televizního vysílání a má tam proslov. Se jmenovat Svobodná středa! I přesto, že je dnes úterý. Je úterý, bude se jmenovat Svobodná středa, dobrý.
ale potom tam vejdou stráže a její plány zase prodali. A Sarada může konečně postavit raketu a využijou ji a to znamená, že odletí. A jdou pokračovat ve svém plánu zničit Lorda Businesse. Med s tou dírou potom spadne do lidského světa, kde ho najde nějaký kluk. Přijde tam jeho tatík, ten ho seřve za to, že si hraje s jeho legem. A zjišťujeme, že ten otec je muž ze zhora a on chce přilepit všechny ty postavičky na místo, kde mají být, aby si s ním ten kluk nemohl hrát. By ten konec vždycky přišel takový zmatený, i v tom dětství jsem to absolutně nepobíral. Ten malý klučina mu dá zpátky ten blokátor do ruky a pošle ho zpátky do Lego světa. Emmet teda se dostane zpátky do Lego světa a začne vidět stavby tak, jako jeho kamarádi předtím. Takže začne stavět. Mluví Lorda Businesse, že všichni jsou výjimeční a přidá mu nějaké poselství. On si to vyslechne, dá tam tu věc, blokátor na Krágel a takže vlastně všechno dopadlo dobře, jenomže potom v té rodince, která se tam ukázala té lidské, tak řekne tatík svému synovi, že si tam bude rád ještě jeho mladší sestra. My jsme zástupci planety Tuplon a přišli jsme naši planetu vyhledat. No, počeš. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, byl bych rád za like, protože tohle video by trvalo fakt dlouho, než jsem ho se stříhal, natočil a podobně. Za nějakou zpětnou vazbu a u další videí zatím. Čau.